A už je další video. Přesně tady jsme skočili, jak jsem říkal, pokračujeme. Asi zajdeme za musou. Nebo nemusím chodit za musou. Můžu. Aspoň pokecáme s musou. Hledám místního felčara. Prej jsem někoho takového ještě neviděl. Tak si šel rovnou za mnou. Co? Každopádně se strefil. Musa z Mali. Učenec, cestovatel a lékař. K tvým službám, příteli. Promiň, že to říkám, ale ty seš... Velice zaneprázdněn. Co si vlastně zač? Jindřich, pane. Jak to, že jsi tak... Urostlý? Moudrý? Zdvořilý? Promiň, jen jsi mě trochu zaskočil. Nemyslel jsem to zlé. Já vím moc dobře, jak si to myslel. Takovouhle debatu jsem už zažil nejmíň 100krát. Co pak si ale neslyšel příběh o kněžím Janovi nebo křesťanském království Aksum? Jo, o tom náš pan farář mluvil. Tak mi pověz, jak jsou lidé v těch příbězích popisováni? No, úplně jako ty nevypadají, ne? Já myslel, že jsou to jen... takový ty... Jak vidíš, tak nejsou. Tak Prostě je tmavší přestaň pleti. zírat a řekni mi, co ode mě potřebuješ. Poslal mě velitel Kac. Mám najít vojáky, který se mu ztratili. A jeden z nich je prý u tebe ve špitále. Ano, myšek. Tamhle leží. A ještě dlouho ležet bude. Ošklivě ho pobodali. A potrvá týdny, než se probere. Dobře. Ale já s ním potřebuju mluvit. Tak to si budeš muset počkat. Když ho přinesli, tak blábolil něco o nějakém vozu a lhotě. Pak ale usnul a ještě se neprobral. Dobře. A nešlo by s tím něco dělat? Teď se nemusí hned uzdravit. Stačilo by ho na chvíli probudit. Co kdyby jsme mu namíchali něco s mátou? Tam mě dokáže probrat jako málo co. To není špatná myšlenka, Jindřichu. Z kozlíku a máty se dělá odvar, kterému se říká vzpruha. Sice toho ubožáka neuzdraví, ale mohl by ho na chvíli probrat. Musel by ale být vážně silný. Ne jako to, co si koupíš u zdejších mastičkářů. Počkej, něco takového bych tu měl. A je to dost silný odvar? No, to brzo zjistíme. Tak dobře, příteli. Pokusím se ti věřit. Dobře. Je. Tak jo. Podle lektvar. Tak jo, Musím. uvidíme, jestli jsem to namíchal správně. Co se děje? Kde to jsem? To strašně bolí. Myšku, co je ti? Je mi hrozně, jak kdybych měl v krku žhavý olovo. A strašně to pálí. Sakra, slyšíš mě? Uklidni se a mluv se mnou. Svatá Marie, Matko Boží, oroduj za nás. Myšku, probuď se. Jo, tohle se mi nelíbí. Probuď se, slyšíš? Myšku! Do prdele. Zabil! Co jsi mu to dal za lektvar, ty pitomče? Počkej, však to byla spruha. No, dobré. Tak se budem kurvit reputaci. Nebo se mi to uložilo? Uložilo. No. Tak nic, no. Slušný lidi jako si ty vždycky rád vidím. Počkej, on tu je alchymistický stůl, ne? Někde. To mohl umíchat, no to je jedno. Byla slabá. Dobré, no. O lhotě. Stane si v lepších rodinách. Asi byla slabá. On mě varoval, že má být silná. Tak, a tady jsou, myslím, ti žebráci. Tudy to nepůjde. Musím to obejít. Zrovna.
No. Co sem kurva lezeš? Vypadni, jestli je ti život milej. Uklidni se. Chci jen mluvit. Tak ale dělej. Co tady teda chceš? Přišel jsem si jen pro jednu listinu. Nic víc nechci. Jakou skurvenou listinu? Jo, počkej. Ty myslíš ten pergament, co jsme vezli na sedlec? Do prdele. Člověk doufá, že si nahrabe, když už bere roha, a zatím jsou v truhle místo zlata samý kraviny a nějaký blbý lejstro. A hele, jak ty o něm sakra víš? Poslal mě pro něj Kac. Měl jsem vás najít a přinést mu ho. Kac? Ten starý žok vína to ještě nevzdal? Mysleli jsme, že mu dojde, aby nám dal pokoj, když se žádnej z jeho noh sledů, co na nás poslal, nevrátil. Nebudem to dál protahovat, ne? Prostě mi dejte tu listinu a já půjdu. A nás necháš bejt? Jděte si kam chcete. Já chci jen ten pergamen. Tak dobře. Je nahoře na půdě v té malované truhle. Klidně si ho vem. Žebřík je v komoře. A nikdy si nás neviděl. Jasný? Ne. Nahoře v kůlně. Počkej, jo. Tady ne. Nahoře v kůlně, malovaná. Dopis. Bývají sirény, ale to prej jen na moři. Každopádně jsem Ale vlastně ve finále jste vojáci, vole, ne? Nebylo vás 7? Už jdou. Na tebe jsem čekal. Do Kurva. keble. Nesnáším tady ty zbraně. Ukaž se. Upřímně jich fakt nesnáším. No, normální souboj. Mezi volkou. Mě se trošku zranil. Ještě mi trošku podsuchali. Kovářské. Krejčovské. OK. Zbrojířské. Šup. Odmankový odbor beru. Kuci. Asi se to neměli dělat, no. Tady přijde kavalerie. Go. Měli se to ještě něco zajímavého? Asi ne. To byla středně těžká zastavit. Usidlí se tady ve mlýně. Tak, jídlo. Živá voda silná. Mapa. Šup. Můžeme zpátky. Tohle byla rychlovka. Tak. Bůh s tebou. Udržuj pořádek a budeme kamarádi. Jasně, vždycky budeme kámoši, neboj. Tak. Přesně uhněte. Nesu mu to. Vážně si nedáš nic k pití? Přišel jsem kvůli té listině, co hledáš. Máš ji? Mám. Do prdele, Jindro.
Těch chlapů, co ji nebyli schopní najít a ty si sem jen tak nakráčíš. A co ty vojáci, který ji vezli na sedlec? Ty jsi taky našel? Našel, ale odjet na sedlec v plánu neměli. Zběhli a schovávali se na pile u starý lhoty. Skurvisyni. Kde jsou teď? Co jsi s něma udělal? Postaral jsem se o ně. Dostali, co si zasloužili. No teda, vypadá jak šlejška, přitom podívejte se na něj. Dobrá práce. Takže máš splněno. Odteď seš jedním z nás, Jindro. Tady. Vem si náš varkoč a nos ho se ctí. A víš co? Myslím, že bys měl rovnou dostat žolt. A ještě něco navrch, ať nežeru. Takže teď konečně můžem z tábora odjet? Jedno po druhým. Víš, co nejdřív udělá správný voják, když dostane peníze? Ožere se jak to prase. Muso, slyšel jsi to? Tady Jindra nám to pitomý lejstro našel. A vypořádal se zrádci. Možná až příliš dobře na můj vkus. Jen ať se smaží v pekle, skurvisyni. A co bude dál? Odjedete na sedlec? Čím dřív, tím líp. Neříkej, že ti budu chybět. Já jen, že jsi mi ještě nedopověděl tu pověst o Jiřím a drakovi. Vážně? No tak ale na takový vyprávění se budu muset nejdřív pořádně napít. A ty taky, Jindro. Dělej! Jak poroučíš, pane? Tak na pražský vojsko. Ať žijou praští. Konečně nemusím pít sám. Tady s musou to moc nejde, víš? Alkohol a hazard můžou přinést užitek, ale je v nich i hřích. A toho hříchu je mnohem víc. No vždyť se na sebe podívej. Člověk má mít v těle 4 tělesné šťávy, ale ty si je všechny nahradil kořálkou. Však ty taky nejsi svatý. Slyšel jsem o ženských vlázních, jak tam mlsně obcházíš. Každé stvoření je krásné a ušlechtilé. Neb Aláh je tak stvořil. Já jen obdivuji jeho práci. Hezky si to umíš vokecat, jen co je pravda. Tím spíš nechápu, že nechlastáš a nehraješ kostky. Prostě nechci. Ale já kurva chci. Takže Jindro, dělej, zahraješ si se mnou, aspoň ty. No proč ne? Zahrajem si. To je slovo chlapa. Líbíš se mi čím dál víc. Opatrně, příteli. Obehrát velitele se nevyplácí. To má blbý den. Lichá suda opatrného podvodníka. Počkej, matematiková. Co možná hodí líbě ke hraní. Příznivá. No tak, bych měl mít 6 kostek. Uvidíme, komu dneska bude přát štěstí. No, to jsem zvědavý. Tak to zahájím asi jedničkou jenom. Kde máš pána, co? A dáme tam 3 pětky. No, to ho dosadil. Já vidím 2 jedničky. A pokračujeme dál. Co to nechám? Kurva. To máš ještě dobrý. Horší, kdybys měl 3 jedničky. Tak to mě porazil velice rychle. Skvěle. Vyhrál jsem. Haha. Tak se to dělá, kurva. Sakra. Už jsem tě skoro měl. No jo, byl zhod lepší. Co se dá dělat? Ale no tak, nebreč mi tu. Však mi to příště zase vrátíš, ne? A teď se napijem. Dobře, tak chlastáme teda do večera. A potom teda svatý Jiří nasedá na svýho bělouše a jede k jezeru, kde vidí obrovskou horu, co má na úpatí jeskyni. Táhne z ní hroznej a silnatej smrad. A tak zařve z plných plic do té jeskyně a křičí.
Vylez ven, draku! Vyzývám tě na souboj! No a pak se najednou ta hora zatřese, na Jiřího se otočí obrovská dračí hlava a povídá: Pane rytíři, přijímám tvou výzvu, ale proč mi kurva řveš do prdele? Prej do prdele, tohle žeru. Pane, musíš jít se mnou, rychle. Doktor taky. Nevidíš, že se zrovna o něčem moudře přeme? Ne, prosím, pojďte, rychle, než bude pozdě. No tak, co se děje? To je Čertan. Vede k Umánii. Někdo ho pobodal. Tuc peselny. Kyčinalta jest. Kdo to byl? V tomhle stavu z něj nic nedostanem. Musíme ho dostat do špitálu, než vykrvácí. Vysvětlí mi někdo, co se tady do prdele stalo? Takhle už ho tu prej našli. Tihle dva hlídali na věži a najednou slyšeli křik. Až to zjistí jeho chlapi, budeme rádi, když neskončíme stejně jako on. Musíme ho rychle odníst pryč. Tady je hrozně naráně. Někdo chce sabotovat. Já ti s ním pomůžu. Vy dva půjdete na bránu a nikoho sem nepustíte, jasný? Jaký máš Dobře. rozkazy, pane Zboru Mlaka? Jaký asi? Chytit toho parchanta, co to udělal. Tak to by mě nenapadlo. Ještě, že tě tu máme. Neser mě! Kdyby tvoji chlapi pořádně hlídali, mohli jsme si celý tenhle průser ušetřit. S Vojtou a Radovanem si to vyřídím, to se neboj. Ale teď musíme něco udělat. Dobře, tak to tu prohledej a já zatím půjdu do špitálu za Chertanem. Hned teď? Co jim tam budeš platnej? Radši mi tady pomoz. Dělej, co jsem ti poručil a o mě se nestarej. Půjdu si kam chci a kdy chci. Dobře, no, jdi si třeba do prdele. Takže, Jindro, Čertan to schytal, Musa je v jeho střevech až po lokty, Grozav neudělá ale lautrnic a já jsem totálně na sračky. Poslouchám tvoje návrhy. Hlavně bychom měli držet jazyk za zuby. Jestli se o tom někdo doví, to bude teprv mazec. Pravda. Ta kumánská chátra se dost snadno nasere a já bych nerad skončil nasekanej do guláše. Budem to muset vyřešit. Čert mi byl celý tohle velení dlužnej. Jo, když jsem bejoval mladej, to se válčilo úplně jinak. To by si nikdo nedovolil zapichnout velitele rovnou v táboře. Poblíce jako velitel v táboře. Kurva. Víš co, vojáku, já si teď radši půjdu na chvíli něco zařídit k sobě dostanu a ty si vem pochodeň a zatím to tu prohledej. Dobře. Dobře. Tak si běž odpočinout a já se tu porozhlídnu. Jaký kurva odpočinout? Přemýšlet budu. Tak běž přemýšlet. A Tak. heleme se. Kam asi všechny ty krvavé fleky vedou? Zámek vypadá poškrávaně. Možná se do něj někdo zkoušel dostat bez klíče. Chtěl tady snad někdo krást? Nebo možná nejsem jediný, kdo tady hodlá škodit. Počkej. Jídlo. Vyprošťovák silný. Kateřina měla pravdu. Takhle velký dělo odsud nikdy nedostanu. Musím nějak přimět Kace, aby s ním vyjel z tábora. Teď je tady všude rozsypaný prach. Jedna jiskra a celý sklad vyletí do povětří. To jsou vojáci tak nešikovný, nebo je zatím něco víc? Někdo tady ze sebe smejval krev. Dobře.
Tady toho nic moc nevymyslím. Tak jo, prolez jsem to tu křížem krážem. A našel jsi něco? Všiml jsem si, že sklad prachu je odemčenej. To asi není na schvál, ne? No, to kurva není. Pokud si nechtěl Čertan uprostřed noci trochu přivostřit kaši, tak tady nejspíš máme zase zloděje. Zase. Párkrát už se stalo, že si někdo šel nakrást prach. Tak jsme ho nechali dát sem nahoru. Možná, že toho zloděje Čertan vyrušil při práci a ten se začal vohánět kudlou. No, to dává smysl. Ale v tuhle chvíli je to furt jen jedno z tisíce možných vysvětlení. Snad se něco dozvíme od Čertana. Půjdem se podívat, jestli už je s ním Musa hotovej. Dobře. Kde jste kurva tak dlouho? Vy si tam nahoře honíte čuráky a Chertan mezi tím zhebnul. Cože? Toho Musa nezachránil? Ten tvůj skurvený doktor ho naopak dorazil. Vzal nějaký z těch svých pohanských utrejchů a nalil mu ho do krku. Může mi někdo vysvětlit, co se tady do prdele stalo? Čertan zemřel. Ne kvůli zraněním, ale na otravu. V tom má pan Grozav pravdu, ale ve všem ostatním se zcela mýlí. Co si to dovoluješ, ty cizáku? Klid, pane. A ty mluv, Muso. Když jsme sem Čertana přinesli, silně krvácel a potřeboval zašít rány. Ale žil. Pak jsem mu dal napít vína, abych ho připravil na další zákrok. To je poměrně běžný postup. Co už tak běžné není, je to, že začal zvracet krev. A potom umřel. Sadil bych se, že ho zabilo to víno. Je spousta jedů, který do něj můžeš přimíchat a nikdo to nepozná. No, teda dokud není pozdě. Nejspíš máš pravdu, příteli. Jak to, že tady vůbec nějaký víno máš? Pořád přece říkáš, že nesmíš pít. Jak jsem říkal, dávám ho raněným na bolest a při některých obtížích. Ve správné míře umí být velmi prospěšné. U nás to sice není tak obvyklé, ale já se řídím učením velikého učence jménem Ibn Sina. Vy křesťané mu říkáte Avicenna. Zkoušel jsem i jiný alkohol, ale po medovině se pacientům přitížilo. No a z toho vašeho piva se mi skoro vždycky poserou. Tak dost. Hlídejte tu bestii, než přivedu stráže. Počkej, pane. Co se tady stalo, vážně nevím, ale Musa je určitě nevinný. Čertana přece nejdřív někdo pobodal, ne? A když k tomu došlo, byl Musa u mě ve stanu. No, tak se s někým spřáhnul. S někým ze zdejších balíků o tom pochybuju. Jo, a nesnažíš se ho jen krýt? No, to dovol. Jen se nedělej. Vím moc dobře, že seš s tím cizákem jedna ruka. Klidně ti všechno odpřísáhnu. Možná nejsem šlechtic jako ty, ale taky mám nějakou čest. Musa určitě za nic nemůže. I kdyby chtěl Čertana zabít, muselo by mu být přece jasný, že bude nejvíc podezřelej. Kluk má pravdu. Nemohl bych k tomu taky něco říct? Ty buď rád, že ještě nejseš v řetězech. Prosím, pane, dej mi trochu času a přivedu ti pravýho vraha. Nehnem se odsud, dokud to nevyřešíme. Máš moje slovo. Dobře. Takže mám pustit vraha a ještě tě dál trpět ve svém táboře. Děláš si prdel. Ale pane, Ticho! Musa zůstane zavřenej u sebe ve stanu. Nikdo k němu nesmí, dokud ze Sedlce nepřijede královský poprávce. Ten už se o něj postará. A vám dvěma radím hezky sedět na prdelích a šoupat nohama. Jestli se rozkřikne, že je Chertan, Dobře. tam se sereš, Indro. Tady buď a mluv. Co na to všechno říkáš? No, pane, já tomu sice moc nerozumím, ale myslím, že bychom měli Musovi pomoct. Jsem rád, že to vidíme stejně. Tak co uděláme? To bych taky rád věděl. Musíme co nejrychleji najít pravýho vraha. Ale co pak já vím, jak se to dělá? Nejsem žádnej poprávce. To vážně nemáš žádnou představu, co dělat dál? A kde bych ji asi vzal?
nejspíš bychom si měli promluvit s Musou. Zjistit, co přesně se stalo. Jenže Grozav ho nechal hlídat. A já se k němu určitě nedostanu. Každý mě hned pozná. Ale ty bys to zvládnout mohl. Já? Kdo jiný, vojáku? Potřebuju pomoc. Někoho, komu můžu věřit. A ty jsi byl celý večer se mnou, takže nejseš podezřelej. Musíš se nějak zbavit strážnýho a dostat se k Musovi. Dobré, to je v pohodě. Tak dobře. Zkusím strážního nějak odlákat. Dobrý nápad. Grozav má mezi svejma samý pitomce. To zvládneš Einzwei. Kolik máme vlastně na celý to vyšetřování času? Řekl bych tak na nejvejš 2 dny. Pak sem přijede ten Zikmundův zástupce. A Indro, buď opatrný. Spolíhám na tebe. Dobře. Zkoumáme tělo. Parchant. Kvůli němu tady stvrdnem. Snad bude Musa vědět, co dál. Ten Parchant. Kvůli němu tady stvrdnem. Snad bude Musa vědět, co dál. Určitě bude. Jindro? Co ty tady děláš? Grozav říkal, Na Grozava kašli. Kac ti věří, že jsi to neudělal. Musíme tě z toho nějak dostat. toho si moc vážím. Jen nevím, jestli je to vůbec možné. Tinže sireje, mene sireje. Cože? To je přísloví z mé země. Znamená to, že cesta k pravdě je spletitá. Však my ji rozpletem, neboj se. Ale budu potřebovat pomoc. Jak to teda bylo, když jste přenesli Čertana do špitálu? Už jsem ti přece všechno řekl. Položili jsme ho na stůl. Vrána si pak šel po svých a já začal Čertanovi čistit rány. Potom jsem mu dal napít vína a on se najednou začal třást, zvracet krev a za chvíli byl mrtvý. Co bylo potom? Pak přišel urozený pán z Borumlaka a začal tam šílet. Neřekl ti Čertan něco, než umřel? O něco se snažil, ale asi nejsem v maďarštině tak dobrý. Mezi tím kašláním nebylo ničemu rozumět. A co to víno? Můžu ho vidět? Pan Grozav ho ve vzteku vylil ještě než jste přišli. Prý, abych nemohl otrávit nikoho dalšího. On ho vylil? Teď nám mohlo pomoct. To víno bylo důkaz. Důkaz toho, že se tady v Čechách opijete dokonce i octem. Vonělo a vypadalo stejně jako vždycky. Snad jedině, možná, že bylo trochu kalnější. Lokalnější. Odkud vlastně to víno bylo? Přinesla mi ho jedna lazebnice společně s vypraným prádlem. Moc hezká, černovlasá, dobře stavěná. Kateřina se, myslím, jmenuje. Kateřina. Určitě. Naprosto. Ale pochybuji, že by do toho byla zapletená. Čertan nebyl otrávit ho museli až tady. Dobře. Dobrý, ale co teď? Už jsem nad tím přemýšlel. Konec konců, co jiného mám tady dělat? Nejlepší bude jít po stopách jedu. Každý se totiž projevuje jinak. Po jednom když zjistíme, čím Čertana otrávili, stačí u někoho ten jed najít a máme vyhráno. Jak teda ten jed poznáme? Na tom vůbec nic není. Prohlédnu, tedy bylo by. Dobré. A nemohl bych nějak pomoct já? Možná nejsem učený jako ty, ale vím, kolik dát do lektvaru vraního oka, abys po něm usnul, ale neumřel. Výborně, příteli. Možná, že to spolu přece jenom zvládneme. Ze všeho nejdřív půjdeš k Čertanově mrtvole a důkladně ji prozkoumáš. Ruce, nohy, obličej. Musíš si zapamatovat, ve špitále pak najdeš truhlu. Umíš, doufám, číst? Jo. Výborně. Truhla je zamčená. Dobré. Jasně. Takže prohlídnout Čertana a přečíst knížku. To snad zvládnu. Vejít.
jsem blázen? Dobré. Jo, vzal si ti to. Tak. Tady je truhla. Zkoumáme tělo. Jdeme na to. Svatá Marie, Matko Boží, dej, ať nic nepřehlídnu a odpusť, co tu s tím mrtvým provádím. Prohlednu hlavu. Vypadá nějak zarudle. Jenže má to z toho jedu, nebo byl jen ožralej? Co jsem z toho neprohlédl. Nic zvláštního tu nevidím. Žádný modřiny ani rozbitý red. Dobře. Řekl bych, že ten vrah ho asi překvapil a vůbec mu nedal možnost se bránit. Podívat se. To je smrad. Vykašlal nějakou krev, to jo. Ale hlavně se pořádně poblil. No, některý jedy působí tak silně, že se je tělo pokusí vypudit ven. Dobře. Prohlédnu nohy. Vypadá hrozně stuhle a pokrouceně. Nejspíš umřel ve strašných křečích. Dobře. Křiče, poblití. Nic zvláštního nevidím, až na tu stuhlost a polámaný nechty. Že by se rukama zarýval do stolu, když ty křeče začaly? A co je to tady? Něco, co vypadá jako bradavice. Jenže naskákali mu až po tom jedu, nebo byl čuně a měl je vždycky? To nohy. Úplně stuhlý. Stejně jako ruce. Ale bože, to je smrad. Slyšel jsem, že mrtvým se to stává, ale Může to ten jet, podívat se. musí to stát. Nic jiného nepotřebuji. Pozvracel, měl křeče, podělal se. Bradavice nebo léza na rukou. A je celý zarudlej. Nesmím na něj Dobře. zapomenout. Dobře. Kniha jedová. Tak. Zhouba. Co jim malé množství způsobí soustřelu, zejména v České Rakouské bývá, když nešťastník celou požil k sobě přijde s hlavou za zrak živým. To překladně černalé oči, stuhlost, parkofek. Ne. Je taka piště. Pouze. Rozvat. Ne. Suchost těla či volnost svalů může pozorovat, ale hned pro kněze. Černalé oči, paralýza, okusí, zulost zažije, potří zásoby, chvíli ztratit zrak, ještě si je to nechutný, zvratí dřív než účinek z houby, stejně mít, pokud překneš třeba zásoby. Políbek smrti, kůže po něm zhrudne z pochory, útrop se v obou konci vyprázdní, v řečích, nechty se polámou a v tu chvíli je jistá. Tak, to by bylo. Jo, Měl bych říct musovi, co jsem zjistil. dobře. Stůj, parchante! Ale já jsem Musův pomocník. Potřebuju se s ním poradit. Máme spoustu nemocných. Aha, tak to je mi líto, ale za Musou nesmím nikoho pustit. To je blbý, co? Četl jsem tu tvoji knížku a asi už vím, čím byl čertan otrávený. Takže si to myslíš, nebo víš?
O, Ten lektvar se jmenuje polibek smrti. Způsobuje zvracení, křeče, boláky a rychlou smrt. Polibek smrti mi nic neříká. Hádám, že tak daleko jsem asi nedočetl. Ale jestli si myslíš, že projevy souhlasí, budu ti věřit. Jsi si jistý, že to byl zrovna tenhle jed? Nebylo toho v té knize víc? o, Pár dalších jedů tam bylo, to je pravda. To nám pátrání moc nezužuje. Ale já si nějak poradím. Uvidíš. Teď už jenom musíme doufat, že se vrah nestihl zbavit důkazů. Tak to, abych radši rychle hledal, že? Projdu stany všech, co mají s tou vraždou něco společného. Počkej chvíli. povídej. Jasně. Povídej. Nejdřív bys měl vědět, že jsem ti... Ale stejně, je to zvláštní. Měsíce tady lidi jenom sedí na zadku, za pár dní si zvládl udělat víc. To je snad dobře, ne? Samozřejmě, že ano. Jen říkám, že mi to přijde... O, Nevím, o čem to mluvíš. Prostě jen dělám, co se mi poručí. Mám na práci... Kdo? o, Fajn. Zkusím ti věřit. Možná, že nejsem úplně největší zastánce Zikmunda. Já to věděl. Hned ses mi zdal chytřejší než ostatní v tomhle táboře. Ty máš radost? Nejseš náhodou jeho dvořan? Moje první volba to nebyla. Nebo myslíš, že jsem toužil strávit půl života někde ve stanu? o, Podívej, jsem rád, že si můžeme navzájem věřit, ale stejně bude lepší, když si budem každý hledět svýho. Ty nic nevíš, já nic nevím. A tenhle rozhovor nikdy neproběhl. Radši už půjdu prohledat ty stany. Hodně štěstí. Spoléhám na tebe. Zase ty? Ještě jedno. Dobře, Schází. jen klid. Teď už jdu. Tak hejbni za... jdu. Počkej, ty stany jsou... Počkej, kde jsou ty stany? Jo, ty jsou všechny tady. Prodej muž jsou stan. No, počkej. To nepotřebuji prodávat asi. Mhm. Počkej, tady ten velký jeho. Tady je voják, ale... Hřebíky. To si chce vrána místo stanu postavit chalupu? Ale jsou od něčeho hrozně zasviněný. Dubový. A pěkně vyschlý. Ten by mě viděl. A ten byl mě neviděl. Bankový odhar. Nic neobvyklýho. No dobré. Vypadni do prdele. Nech ten zámek! Co se mi tam hrabeš? Dobrý. Sakra vzal obyčejný voják. Zastavte tolik ho, peněz. stráže! Něco tady smrdí. Kurva. Pomoc! Pomoc lidi! Stráže, potřebuju pomoc. No teďka se budu mít na to klid, ne? Ta voda smrdí jako nějaký kytky. Jako růže? Tak moment. Hřebíky, růžová voda, dubová kůra. Tyhle věci se používají k přípravě polibku smrti. Ne, pochybuju, že by tidle dva ožralové zvládli čerta zabít, i kdyby náhodou chtěli. Hele, metla. Ha! Tady tě máme.
Okamžitě se vzdej! No jo, dobře. Chytil si mě. Vzdávám se. Teď uvidíš. Tvýho řádění... Hmm. Hele, zadrž. V dobrý vůli tě upozorňuju. Jestli mě chceš jen tak dát střískat, tak se protivíš zemskému právu. Poneseš za to následky. Cože? Takhle to dělali lidé pohani. My křesťani ctíme právo. Seš přece dobrý křesťan, ne? No, samozřejmě, že jsem, ale co mám s tebou teda dělat? Předně musíš v Praze dvorskému písaři sdělit, co zlého se událo. On to zapíše a sdělí ti, co máš dle práva udělat dál. To si děláš srandu, ne? Přece kvůli tobě nepojedu do Prahy. Takový kec. No, dle zemského práva bys měl. Ale chápu, že to není jen tak. Hele, tolik se zas nestalo, tak se pojďme dohodnout, že na to zapomenem. A ty nebudeš muset do Prahy. No tak dobře. Jasně. Dobré. Mhm. Dobře. Tady chrápou všichni. Tady taky všichni chrápou. Počkej, ještě tady je ten poslední stan. Smusův stan. Ještě jeho stan. Počkej, a ve finále... Bůh s tebou. Udržuj pořádek a budem kamarádi dál. Počkej, Vojtěcha. Takhle. Nazdar. Ať ti ta šichta Čertan. rychle uteče. Čertan. Nechtěl bych tu celý týden ležet. Mhm. Jak dlouho mi to nechají spát? Asi do rána. Bude tak do rána, ne? Neotravuj a zmiz. Dobré. Trvalo mu to. Rád tě vidím. Zdravím, pane strážnej. To si to porozhlednu trošku. To je si nic. Počkej, ale... Totiž není jeho stan, tohle je jeho stan. Velitel tábora. A přitom to tady vypadá tak chudě. Grozav na tom asi vážně nebude nejlíp. Mhm. Aspoň, že zbroj zatím neprochlastal. Grozav mi nepřijde jako velký čtenář. Najít to, ten bod. Je? Jak může někdo tohle všechno vypít? To je kozlík, ne? Pomáhá proti bolesti. Ale taky se z něj vaří lektvar paralýzy. Ale čertana otrávili polibkem smrti. Nebo ne? Já si to asi budu muset přečíst ještě jednou. Knihy. Protože paralýza. Potřežli kůži raněného, byť jen pár kapka, může ho do něj řezat, aniž bys mu utrpení způsobil. Tež muži v lásce opak paralýzy, byť jen douše okusí, celkovou stuhlost zažije, třeba se mu zacpou. Na chvíli i zrak může ztratit, žaludné neštěstí lékař tento nechutný vrátí dřív, než účinek z houby
Stihne. Hmm. Já si to musím to přečíst pořádně. Zdravím. Tady něco mám. Já si nemůžu to... Co tady děláš? Není tu v poslední době moc bezpečno. Počkej, ale to není... To nemůže Grozav. Já v tom mám teďka trošku zmatek. Já ještě musím prohledat ten jeho stan totiž. Musův. Musův stan, lépe řečeno. Zdálo se mi to. Seru na to. Tak. Ne. Krásná, ale prázdná. Žádný jed. Na Zkoumat. bolest, na únavu, Zkoumat. na horečku. Samý léčivý věci. Hned bych si něco vzal. To jsem blázen. Prchavý stín. Kdo mi s tím poradí? No počkat, dáme teda chvilku spát, protože nejprve vy se počkat. Tak je to uvařil vrána. Ale proč? To tak nějak nedává smysl. A myslím, že jo, protože on tam měl na ten lektor a to dává smysl. Tak jo. Teda z tebe to sebevědomí úplně srší. Ještě máme chvíli času, tak se uklidni. Já zatím půjdu. Takže pánové, z vašeho dopisu jsem pochopil, co se zhruba stalo. A věřím, že to vyřídíme tiše a rychle. Než ale začneme. Musím říct, že si mě zklamal, pane Zborumlaka. Král Zikmund v tebe vložil důvěru a ty svůj úkol nezvládáš. To není pravda. Vzal jsem těch pár roztrhaných stanů a udělal z nich opravdový vojenský ležení. Všechno tady je v pořádku. Akorát jen vojáci ti občas umírají, že? Potíže se najdou vždycky, ale jak vidíš,
Umím je vyřešit. Chytili jsme Musu z Mali příčinu. Stačí, aby si vynesl rozsudek. Musa je nevinnej. Sakra, Jindro, ticho! A ty jsi u všech všudy kdo? To je Jindra jeden z mých nejlepších vojáků, pane. Jen neví, kdy má držet hubu. Tak ať mluví. Určitě nám potřebuje říct něco moc důležitého. Řekni, Ano. chlapče, proč je tedy podle tebe Musa nevinný? No. Pane, lidi se přece nevraždějí jen tak. Dej jim o pomstu, nebo třeba o majetek. A Musa žádný důvod neměl. Klidně se poptej po celém táboře. Musa s Čertanem se nikdy ani nepohádali. Ale když to nebyl Musa, kdo Čertana zabil? No. Počkat, a kdo ho teda zabil? S ohledem na to je důležité si uvědomit, že pokud neuspějete ve 3 testech dovedností, vražda je připsána vám a vy zemřete. S ohledem na to je nejlepší sázet na desátníka. Čertana zabil náš desátník. Štěpán, řečenej Vrána. Cože? Já? Do prdele, Jindro. Vrána? To je tamhle ten s tím knírem? Přesně tak, pane. Je to Kacova pravá ruka. Vsadil bych se, že jsou v tom zapletený oba. Na tvůj názor se nikdo neptal, ale ten tvůj by mě docela zajímal, chlapče. A vezmi to hezky po pořadě. Co se podle tebe stalo v noci u skladu prachu? Vrána se do něj vlámal a chtěl tam ukrást prach. Čertan ho ale vyrušil. Strhla se bitka a dopadlo to takhle. To je pitomost. Kde máš důkaz? Ve skladu byl všude po zemi rozsypaný prach. Vrána ho tam rozsypal, ale pak musel utíct. To mohl udělat kdokoliv. Nic lepšího na mě nemáš? Přestaňte mi tu řvát! Poslouchat plebs, jako jste vy dva, je utrpení. Tak jak to bylo dál? Potom všem jste Čertana odnes... Ano, můj pane. Tam Podle všeho toho nebožáka někdo otrávil. No. Vsadil bych se, že Vrána si natřel dýku jedem. Jak jinak by ho stihl otrávit tak rychle? To je nějaká blbost. Počkat, ale to jsem... Sám si zouvařil. Našel jsem u tebe růžovou vodu, hřebíky, hrnec a dubovou kůru. Z těchto věcí se vyrábí směs, který se říká polibek smrti. Přesně tím zabili Čertana, pane. Ty sráči! Nic takového nemám! Tak dost! Slyšel jsem všechno, co potřebuju. Kaci, tímto tvého desátníka Vránu odsuzuju za vraždu. Cože? Pane Zborumlaka, nech postavit šibenici. Nechte mě bejt! Nedělej si to ještě těžší. Taky tě můžeme nechat mučit. Vy skurvisyni! Tak si mě zkuste chytit! Dostanu tě! No, počkej. Ale, Ještě ne. Tak co, pane ze Stěbořic? Řekl bych, že jsme všechno vyřešili. Pravda. To tělo odkliďte někam za tábor. Nezaslouží si pohřbít s vojáky, co padli za krále. A tobě se, pane Muso, omlouvám za nepohodlí. hlavně, že mi zůstane hlava na krku. To ses vůbec nemusel bát. Takový jako ty se věšej. Meče je pro ně škoda. Být tebou moc bych se nesmál. Tábor ti přerůstá přes hlavu. Za takových okolností tě tu přece nemůžu nechat bez dozoru. Co? Já přece nic neudělal. No právě. Podívej se, kam nás ta tvoje nečinnost dovedla. Prozatím převezmu velení já, To přece nemůžeš. ale jistě, že můžu. Tohle a ještě mnohem víc. Bydlet budu v Králově stanu.
Kac mi ho určitě rád uvolní. Jen si ho vem. Bez tak už se tu dlouho nezdržíme, co, Jindro? Jak poručíš, pane? Tak teda poroučím. Běž si zabalit. A mohl bych se ještě stavit v lázních? Potřeboval bych si tam něco vyřídit. Dobře, ale dělej. Kvůli tomu, že si chceš ještě naposled štrejchnout, nehodlám jet po tmě. Dobře. To bychom měli. Já jsem ale myslel, že to byl právě ten šlechtic, že to mi to přišlo jako nejvíc. Podezřelé. Když ho, protože on vařil zase paralýzu. A tam je, myslím, dokonce i něco z toho, že on Vrána dlužil mu prachy, nebo on dlužil prachy Vránovi a proto ho zabil, nebo něco takového. Já už se přesně nepamatuju a nechtěl jsem mi nad tím strašně moc dlouho zdržovat, ale on to jde zahrát na více způsobů. A nebo obviní vás, že jste hajzl a... Tak je to tady. Pražani pojedou na Sedlec. Konečně. Už nebudu muset mít kumánům zadky. Vyřiď všechno Žižkovi. Ať jsou připravený na přepadení. Spolehni se. A ty na sebe dávej pozor, až to začne. Nerada bych, aby tě čert omylem trefil píštělou mezi oči. Dobře, a můžu se ještě mluvit? Říkala jsi, že ode mě potřebuješ pomoct? No, to je pravda. Ale... No, nemluví se mi o tom snadno, víš? Někdo mě... sleduje. Nikdy jsem sice nikoho neviděla, ale... v jednom kuse mám pocit, že se na mě někdo kouká. A jednou... jsem dokonce i něco slyšela. Co jsi slyšela? Nedávno v noci mě probudil nějaký chlapský hlas. Jako by stál poblíž a něco si šeptal. No. Nerozuměla jsi, co ten chlap říkal? Ne, ani slovo. Neznělo to moc česky. A jak to teda znělo? Polsky? Německy? Uhersky. Tu jejich Hegešvároš Hatmatilku si nespleteš. Ty jsi byl nějaký Spíš to byl kumán? nějaký kumán. Myslíš, že někdo zjistil, co si zač? Podle toho mumlání tady jde spíš o něco úplně jiného. Ale nikdy nevíš, čeho si může takový šmírák všimnout. Byla bych mnohem klidnější. Kdyže se to všechno stalo? Asi 2 dny zpátky. Bylo dost pozdě v noci. Od té doby radši nespím. Stalo se ti ještě něco divného? Ne, Botu. no to je na tom. Kdyby zmizeli v obě, řeknu, někdo je prostě ukrad. Ale jedna? Ale fu. Co máš plán? No, No, To není špatný nápad. máš ještě druhou? V jedné botě stejně chodit nemůžeš. no, Mohl bych ho... To bych zvládla sama. Ale zastraž ho, dej po hubě. Dobře. Děkuju ti. dobré. A kde je ořech? Zdravím. Až budeš na pastvě, ty hulváte. Kde je ořech? Tady. Alt. Povali. Stopuj. Tak. Kdyby on? Ty psisko, máš hodnýho páníčka, jo? Já vím, že trošku přeskakuju dialogy, ale chci tohleto udělat pro tu Kateřinu. V ořechu, tady. Hledej. Dobré. Kam se až dostaneme? Počkej, to je celý tábor, že? Označený. Aha, půlka táboru. Co se tady potuluje? Počkej, ale... počkej si vlastně na špiráka, na to nemám čas. Sněhem a kamením, kde je pořád jenom noc a na nebi tam svítí zelený hvězdy. Tam se To trošku otočil. No co je teda? Igen, igen.
Igen. Jsem to ještě ani nedělal, tak nevím, co chci taky mít. Co je, hochu? Tady bydlí ten zloděj Bod? To patří Kateřině. Tak tady bydlí ten kumán, co ji nechce nechat na pokoji. Mám na to čas? No, jenomže bych měl čas, když by to... No tomu nemám moc času. Stopuj. Ty vole, já myslím, že na to nemám čas, ale... Oni myslím odjedou beze mě. Do prdele. Pán Bůh pozdrav. To je v prdeli. Počkej, mám nějaký úkol, že jako deník. Odjeď. Ty když je všechno vyčíslené, vypovědění se, že co odjet. Bože, kde to ne? Ty počkej, já můžu počkat do večera, nebo mi odjedou? Je to časově omezené, nebo ne? Pán s tebou. Tak budeme čekat. By bylo dobré vědět. Ale si ona Kateřina odešla. Pochválen buď Ježíš Kristus. Dobrý. No, ona si odešla. Si myslím. To aspoň myslím, že ona odešla. Teď tady už toho moc asi nezmůžu. Nebo ještě furt tady. Někde. Seš to ty? Jindra byla dobrá dno. Počkej, ty mluvíš česky? Já se učitel hodně. Když tady bojovat, lepší i hezky pomluvit. A co se stalo s Vaskem? Rozchodili jsme cesty. On zvratek vojsko nechtěla. On žena. No nic. Útěcha je... Co? Počkej, ale... Počkej, ten to nemůže být. No. Počkej, a jak mám ten úkol jako udělat? Když počkej na vládní na šmíráka. Jakože co, počkat do rána, nebo... Ty už tu Kateřina totiž myslím není, ne? To seš ty. Ten kumán, co pořád otravuje tu černovlasou lazebnici. Necháš ji na pokoji, jasný? Mi van. Nem értem. Co to meleš? Ty mi nerozumíš ani slovo, že jo? Lázně. Das Bad. Meješ se. Lazebnice. Ženská. Ty čumíš, to ne. Nein. Igen? Igen. Aha. A fürdős lány. Miért ne? Minek ütött bele az orrod? Igen, szeretem. Ty a lazebnice? Ne. Ty jít pryč. Necháš ji bejt. Jinak? Buch. Koule pryč. Modřiny. Tomu snad rozumíš. Ne? Bassza meg, ember, nyugodj meg! Vypadáš, že jsi to pochopil. No vidíš, jak snad... Dobré. Můžu to spát, nemůžu spát. Nemůžu spát, vole. Tockama mě nevyhodí hlavně.
To mě taky vyhodí za chvíli. Si myslím. Nevyhodí? Dobře. Myslel jsem, že mě za chvilku vyhodí jako vojáka. Ale očividně ne. Dobré. To bychom měli taky. Tak teď se ještě podíváme na to přepadení toho vozu, ne? To To se ti má snad denně hlásit a tobě to nepřijde. Jo, ukrást jídlo, no. Když všude bych kradl jídlo, to se mi nelíbí. To mají tady asi nějak... dobré, jíst z kotliku. Běž to pán Bůh. Asi potřebuji navrat dvakrát aspoň. Vždyť už v tom skurveným táboře není hnutí. Ček, jdeme do prdele. Ale možná nasraný, že jsem přišel až tak pozdě. Ale co už? Tak jo, jsem připravený. Můžem zmizet. Čím dřív, tím líp. Dezertéři, zrádci, vraždy. Na tyhle věci už jsem moc starý. Pořád nemůžu uvěřit, že nás Vrána zradil. Proč jsem si toho kurva nevšiml dřív? Nic si z toho nedělej. Byl to pěkně mazaný parchant. Každopádně oddíl je bez desátníka. No a já si říkal, že by to měl dělat někdo, kdo opravdu něco umí. Seš sice novej, ale pomohl mi jako málo kdo. A chlapi tě budou poslouchat, to si ohlídám. Co říkáš? Já nevím, co na to říct. Že souhlasíš? Co jinýho, ty jelito? Bude mi ctí, pane. Pány si nech od cesty. Snad už si poznal, že si na takový formality nepotrpím. No, ale nechme to bejt, nebo se odsud za světla nevyhrabeme. Takže desátníku rozkaž chlapům, ať nasednou na vozy. Jak poroučíš? Sedlec už čeká. Dobré, tak jdeme. A v tom na něj vyskočil zpoza stromu čert. Jenže táta, jak už byl v ráži, tak ho chytnul za rohy a povalil na zem a začal ho tak strašně jebat. Až čerta lupy lítaly. Pozor, počkej, chlapi, hej chlapi. A pak, jak s tím táta skončil? A je to. Jak mu dal ťavku. Po četě jdou dva. Hej, kurva. Nemám rád tyhle ty lidi s palcátama. Proč nemůžu zaměřit? Trošku blíče, no. Voják. Ajne bandáž. Já si poberu nějaké bandáže určitě. Kuběnka. Peníze, obvazy, hruška, dobře. Ukáž? To si poberu. Strážný Vojtěch.
Podívej. Zlatý odznak. Ty zasranej zrádče. Uklidni se, nebo zase omdlíš. Ztratil jsi spoustu krve. Takže co teď? Co se mnou uděláte? Jseš dobrý chlap. Zasloužíš si umřít čestně. Velitel má padnout se svýma chlapama. Rozluč se se životem. Počkej. Přesně tak. Byl to dobrý velitel. On měl pěkné věci. Tu mám voják. Tady je Žižka. A je to. Co je? Ty nemáš radost? Jen mi to nepřijde úplně správný, co jsme těm lidem provedli. Žádným lidem, nepříteli. To si pamatuj. Věř mi, bude se ti mnohem líp spát. A mimochodem, Brabant už přitáhl ty svý slíbený posily. A co jsou zač? No, však sám uvidíš. Ale teď musíme rychle vypadnout. Dobré. Čím dřív odsud zmizíme, tím líp. Tak do díla. Tak do díla. No, tak máme kanon, pobili jsme Pražáky. Ten velitel byl celkem fajn, proto jsem ho nechal umřít čestně. S tím přepadem jsme kopli do vosího hnízda, co? To jo. Ale znamená to, že Čertovka brzo nebude bezpečná. Vodu víc se v ní nezdržovat a zaútočit na Malešov. Tak to máme štěstí. Komár se právě vrátil z průzkumu a říká, že Bergov je na hradě. A co ti Brabantovi chlapi? Říkal, že se ti moc nezdají. Nějakým prostě nevěřím. Ale přiznávám, že mě Francouz překvapil. Nejsou to žádný padavky. Uvidíme, jak se osvědčejí v boji. To rozhodně. Brzo půjdem na věc. Připrav se a pak se domluvíme, co dál. Dobře, to zní jako plán. To zní jako plán. Jo, počkej, já se za tebou zastavím, ale nejdřív chci do lázní. Tak, Proces přišel. to láznické. Moje Přesně skvěle. hrát. Poplatit. Já ráda zkouším. Buď to a samé. věci hezouně. Ale byl to trochu nezvyk. Příště si to můžeme... Že si to můžeme dostat normálně. Vrátit vybavení, všechno naštěné. Našel jsem toho kumána, co tě sledoval. Jmenuje se Čakan a myslím, že teď už ti dá pokoj. Chvála bohu. Jak jsi to s ním vyřešil? Prostě jsem mu vysvětlil, že ženská jako ty se s ním nebude zahazovat. On ti rozuměl? To ses naučil kumánsky, nebo si mu to vysvětlil ručně? A co moje boty? Tady jsou. V obě dvě. Zaplať pán Bůh. Už jsem se bála, že si budu muset ukrást jiný. A Jindro? No. Děkuju ti. Máš to u mě. Jsi fajn chlap. Jedna ukradená, jedna její. Se mi líbí. Řekni. Dobře. Co nás na Malešově čeká? Krátká, ale za to dost nebezpečná bitka. V tom lepším případě. V tom horším? Úplně se to posere a nás už to nebude trápit. Takže se dobře připrav. Opravdu to nebude snadný. Jsem připravený. Na všechno. Správně. Dílo nepočká. Večer svolám chlapy a řeknem si, co bude dál. Dobře. Počkám s tebou. Nechceš si zkrátit čas pár orosenejma? Dneska pít nebudu. Chci mít čistou hlavu. Ale až budeme mít Bergova pod zám... Vyklad sám klidně rybník. Dobře. Tak čekáme na večerní poradu. Já si půjdu mezi tím udělat pití. Asi při té poradě, protože tam budou stejně probírat kokotiny. Tak mu hovorím.
Pane, po včerajšku si jako rybička, tá tiež nevie chodiť. A potom tě vyhodil? Nie, ani nemohol, lebo... Ah, vous êtes là. Tak o co jde, le capitaine? A mám naději, že kurva přežijeme. Pojebalo tě? Dost bylo keců. Chci slyšet, jestli jdem na věc, Žižko. Jdem. Není na co čekat. Bergov na Malešově nebude věčně. Takže dneska v noci? Nad ránem. To budou chrnět i psy. A budeme mít dost času na přesun. Už se nemůžu dočkat. Asi tě zklamu, Hinku. Tebe potřebuju ve vesnici. Do prdele. Těšil jsem se na to dělo. Poslyš, Kuběnko, ty jsi byl přece v Sempachu uděla, ne? Jo, ale ve strážním oddílu. O střelbě vím leda hovno. Aspoň nějaká zkušenost. Myslím, že můžu pomoct, mes amis. Ty už si pomohl dost, Francouzi. Jacques de Bourgogne si kdysi tuhle la bête lourde nechal ukázat v Champol. A já byl u toho. Je to pravda, pane Brabante? Umíš s tím zacházet? Oui. Když mě pomůže pár silných chlapů. Dobře, Kuběnka půjde s tebou. Jestli se něco posere, musíte nás z toho dostat. My ostatní vylákáme posádku tvrze ven a tě můžem skřípnout. Rozdělíme se na 2 skupiny. Já se svýma lidma odříznu vesnici od tvrze. Druhá skupina do vsi vpadne z opačné strany a vyvolá zmatek. To bude tvoje starost. Zapalte seník, udělejte bordel. Zkrátka cokoliv, aby to zburcovalo posádku tvrze a vběhli nám do rány. Rozumíš mi, čerte? Dokonale. Prostě mrdník jako vždycky. A jakmile vystrčej rypák, sklapne past. A zbytek proběhne takhle. Poslouchejte. Malešov je jen pár chalup a 1 hospoda. Naštěstí Kunzlinova tvrz stojí až kousek za vsí. Kurva, to je spíš malej hrad, ne? Jo, je dobře opevněná, má příkop, 2 brány a velkou věž. Tam najdeme Bergova. A nezapomeň na ten padací most a tajnou chodbu. Korytař byl zamkněný, byłem tam. Jo, dalo se čekat, že tu chodbu zajistí. Proto musíme dovnitř bránou a přes most. Obstaráš to ty s ptáčkem, Jindro. Uvnitř to znáte nejlíp a pak nás pustíte dovnitř. Do prdele svatýho Kiliána, to bude o zdraví. Jo, jednoduchý to nebude. Ale neděláme to poprvé. Navíc, tentokrát máme v záloze bombardu. Dobře, to zní jako Každopádně fajn se nápad. musíme dostat do věže. A když to vyjde, vytáhneme Bergova přímo z postele. Dáli Bůh bude spát jako špalek. A ještě něco. Čertovka už není bezpečná, takže po útoku se stáhnem na Suchdolskou tvrz. Hoci čo bude lepší jako táto diera. To máš recht. Ebes! To bude mít Petr z Písku náramnou radost. Chce bojovat se Zikmundem? Tak má možnost. O to víc, že se poslední bitvy s Bergovem ani nezúčastnil. Nějaký dotazy? Vím všechno. Všecko je mi jasný. To jsme rádi. Tak zapřáhat lidi. Ať využijem tmu a před kuropěním jsme u Malešova. Tak jdem. Dáme si ještě Malešov. Kurva. A doufám, že vás mi pochcel boty. Tedy v tomhletom prese. Nevím, jestli je to krev, nebo mě pochcel. Zbláznil ses? Máme jenom dělat bordel. A co jsi myslel? Že se ožerem? Zapalte vesnici. Zajatce nebere. Ne, chlapče. Počkat. Tak.
Teď to bude vážně rozhovor. Co je, mladej, co se ti zas nezdá? To musíme vypálit celou vesnici? A co jako? Nedokážeš splnit jednoduchý úkol? Nevím, jestli... Hele, Bergov je na tvrzi plný chlapů. Až uvidí požár, vylezou ven a poběží hasit. Nás čekat nebudou. Nikdy nenasazuju životy svých lidí. Zvlášť, když můžu získat výhodu překvapení. A já nevraždím nevinný sedláky, čerte. Co? To máš mezi nima příbuzný? Co ses tak najednou připosral? Moji rodinu zabili přesně takhle. Zmasakrovali je. A pro co? Kurva, ale to je tvoje věc. Tohle je válečná akce a náš plán je dostat Bergova. Takže jestli to chceš udělat jinak, v pořádku. Chceš tomu tady velet? Tak ukaž, co v tobě je. Jen neručím za to, že přežiješ. Taky ti nedávám žádnou záruku. Žádnou nepotřebuju. Pomátli jste se? Přestaňte s tím. Dobře. On porazí čerta v souboji a jde po jeho. Vida. Bastard naučil čerta skákat. No co, vyhrál jsi? Silnější, bez smrda. Necháme Hnojokydy naživu. Doufám, že víš, co děláš. A že nikdo z našich neskape kvůli pár vidláků. Bude to jen tvoje vina. Aspoň nebudu hovado jako ty, čerte. Co čumíte? Nikdy jste neviděli nikoho dostat přes držku. Uděláme to podle mladýho. Bez zábav. Nechte ho, ať si běží. Seberte se. Obejdeme vesnici a jdeme za Žižkou. Tiše a nenápadně. Čert z toho nemá radost a vůbec je to nezajímá. Aspoň se nechovám jak prase, abych vypálil celou vesnici kvůli tomu. Co se děje, čerte? Co tady kurva děláte? Trochu jsme se tady se smrkáčem nepohodli. To je váš plán? Vypálit vesnici? No a co? Jsme ve válce. Jestli si sakra nevšim. Jsou tam nevinný lidi. Myslíš, že to nevím? Ale radši oni než my. Stejně by hned utekli do lesa, jen by jsme začali. To si fakt myslíš? Zajmiš poche, Freund. Zajmiš poche. Tohle je boží zákon. My jsme ve válce, ale ty sedláci ne. Do prdele, do zasraný prdele. No nic. Teď už je pozdě se vracet. Jenže ta tvrz je pořád plná chlapů. Bude to i jinak. O první bránu se postarám. Budete mít výhodu překvapení. Dobře, mladej. Co jsi navařil, to si taky sežereš. Ale jestli tady kvůli tobě někdo z nás zhebne, vlastnoručně tě vykuchám. Do prdele. Přichází vaše chvíle. Musíte se dostat potichu přes hradby, mládenci. Ještě je tma. Ta nás přikryje. Půjdu s nima. Cením si toho, ale tohle není pro tebe. Klid, otče. Dobře. Pokusím se neumřít. Dám jim svý nejlepší lidi. To ti musí stačit, příteli. To bych je rád viděl. Už jsem tu, chalani. Rebrík máme. A komár si šel dopredu pozrieť pevnosť. Dobře, Hanci. My zajistíme padací most a ty, Jindřichu, otevřeš Žižkovi první bránu. A potom tam vlítnem jak lišky. Rozumím. Jdem na to. Přesně tak. Už běžte. Času není nazbyt. Zlomte vás, chlapi. Dobře. Dobré. Z téhle strany není skála tak prudká. A hlídky jsou jen na východní hradbě. Jdem na to, chlapi. No. Máme kudličku? To budu potřebovat. Mám.
To byl nápadné po cestě. Tam to půjde. Tam? To naozaj? Jo, naozaj. Tak nekafrej a dělej. No veď však hej. Už len chvíľočku. Dobrá, půjdu aspoň první, nebo mě necháte jít ještě jako posledního. Jak máte ve zvyku. Pojď na šepřík, Jindro. Bude přes přesadbu. Dobrá. Tady jsou dva. To prdele práce. Tady to asi bez boje moc neudělám. Tady to určitě bez boje neudělám. To jsem blázen. Divný. Musím otevřít bránu. Útok! Útočí na Tak hrad! to jsem posral. Střelci na hradby! To jsem posral. Hej, proč tu ležíš? Útok! Útoč! Parchanti! Ty si ho zabil! Kurva. Parchanti! Počkej, aha, to je ještě jeden. Ale proč já nemůžu útočit? O, počkej, jo, ta brána se otvírá to. Počkej. Říkal, že mám otevřít bránu. Aha. Zabije tě! Jsem dostal bídu. Já to dám, nahraju znovu, chci to zkusit ještě jednou. Ale nevím ještě jak. Jak se to dá udělat? Jak se to dá udělat? Divný. Kdo to hodil? Musím otevřít bránu. Ty ho zabil! Já. Jen pojďte, parchanti! Nemůžu. Ne. Takhle určitě ne. Takhle určitě ne. Ale jak já mám odlákat dva stráže? Jak já mám odlákat dva strážné? Ani tam ty dva nezvládnu. A ten z vrchu mě uvidí. To je zas moc. To jsem blázen. Co to? Divný. Okay. Něco jsem slyšel.
Aha. Seru na to. Kašlu na to. Zdálo se mi to? Seru na to. Se vrátí. Jak to udělat? Jak to udělat? Divný. A? To jsem blázen. A že on vyleze tam ten z toho. Zdálo se mi to? No, tak asi nic. Kašlu Tady na to asi nepůjde jinak. Tady jsou totiž dva. To je jako leda, že bych to mohl... Tohle... Teď co je? Ty šipky jsou tak bolavé, no, tak tady to asi nepůjde jinak, než zkusit to prostě natvrdo, no. To uděláme ještě jinak. Použít. Vybrat, potvrdit. Paralýza ale slabá, no. Bohužel. Útočí na hrad! Střelci na hrad! Jo, dobré. Zase jich tu 5. Já bych bojoval rád s přesilou. Tak se ukáž! Staminu. Okay. Musím se nějak dostat tady nahoru. Proč nemůžu tu bránu? Tohle boj nejde, aha. OK. Rozjebu tě na kaši, hajzl! Tak se ukáž! Jebat! Už jen otevřít bránu. Dobře. Já jsem to viděl příliš zbytečně. Složitě, tak jsem se musel probovat. Hej, chlapi, co je s tím zasraným mostem? Kurva! Rychle za vozy, krejte se! Držte se! Hovada! Žebněte! Schweinehunde! Stirbt! Stirbt! Že se přestřelil. Zachraně, tady jde o krv! Tak už něco trefte! Poběrá! To hajzlu! Jsi úplně v prdeli!
Co dělá ten francouzský blb? No, co dělá ten francouzský blb? Zasraný skurvený! Rozjebeme vám lebeně! Moc přesně nejsou. Počkej, ten už dostal několik. Tohle ten už je mrtvý. Potřebuju tu píchnout! To bylo trošku výš. Tohle dlouho nevydržíme. Nemůžou ti pitomci už něco trefit? Dej jim čas. My už nemáme čas. Haleluja. Jdem! Šikujte se! Do díla! Dobrý. Rychle jdem! Dopředu! Dopředu! Parkanti, cinkněte! vám prdel! Trošku žaba, no. Vole. Tak. Aha, dobře, tak ještě nemůžeme. Ještě tady jeden. To ji nesnáším. Dělejte, chlapi! No. Vyčistěte to tady! Samé! Komáre! Ty dveře. Co uděláme teď? Je to v prdeli. Bergov se stáhnul do věže. Má tam střelce a nám dochází čas. Budeme muset vyjednávat. Jo? Přece to teď nevzdáme. Přesně tak. Jdeme. Pěkně si promluvíme s panem Královským pod komořím. Hej, vy! Tam v té věži! Chceme si promluvit! Slyšíte? Přestaňte střílet! Teď uvidíme, co Bergov vymyslí. Ani hovno, je v pasti. Pane podkomoří, jsi obklíčen. Navrhuji ti čestnou kapitulaci. Ten v sobě žádnou čest nemá. Ano? A řekneš mi jediný důvod, proč bych to dělal, Pirkštejne. Mám tady pohodlí. Rád si počkám, až se na vás přijedou z Kutné Hory podívat. Moji spojenci, navíc. Děláte příliš mnoho hluku. Tu vaši střelbu museli určitě slyšet až v uherském táboře. To je možné, Oto. Ale řekl bych, že ti jen těžko někdo pomůže, když pod tebou tu věž zapálíme. Schoříš dřív, než se sem dostanou Zikmundovi noschledi. Vážně se tímhle někam dostáváme. Taky pořád máme tvůj prst boží. Můžeme ti oplatit tvou laskavost z Nebákova. Ha! To pochybuju. Na to už nemáte dost střelného prachu. A k tomu by to způsobilo zbytečné nepohodlí? Tady paní Róze. Pane ptáčku? Jindro!
A není to zbytečný? Můžem si ušetřit další potíže. Proč? Máš snad lepší nápad? Já mám spoustu času, tak si ho rád poslechnu. A není právě teď správný čas na změnu stran, pane královský podkomoří? Co ty tak o tom asi víš? Zikmund tě potřebuje víc než ty jeho. Došly mu peníze, jeho vojsko je v rozkladu a být jeho spojenec už není výhodný. Jako náš zajatec získáš čas, než se bouře přežene. A navíc, když nám potají pomůžeš osvobodit Václava, nebude tě to nic stát. Dobře. A poskytnete mi záruky? Máš je mít. Nic se ti nestane. Máš mé slovo. Tvé slovo? Pirkštejne? Nejsme barbaři, ale urození lidé, pane Oto. Tvoje mrtvola je nám k ničemu. Ha! Jak upřímně jednoduché. Co, Hinku? Ale ano, v tomhle se ti dá věřit. Protože když jde o výkup, ne? Je na tebe vždycky spolehnutí. Dobře. Takže co bude, pane z Bergova? Lichotky si s čertem můžete říkat pozdějiš. Přesvědčili jste mě. Pánové, máte pravdu, není v zájmu království vést proti sobě nesmyslnou válku. Naopak naším spojenectvím můžeme jenom získat. Zajistit si mír a osvobodit našeho krále. Tedy dobrá. Domluveno. Jdeme ven. No, tak to bylo jednoduché. Není ta štěstěna vrtkavá. Jednou si nahoře, pak najednou dole. Kdo by na Nebákově čekal, jak se situace vyvine? Dělej. Pohni. Co? Myslíš, že tě taky nechám mučit jako ty mě? Nastal čas účtování. Zaplatíš za to, co jsi udělal. Ne! Je pod mojí ochranou! Je to vrah! Zaslouží si smrt. Nikdo se zabíjet nebude. Kurva to byla zacha, ještě mi učí ve škebli. Tu poslednú Brabant tak riadne naložil, že aj lauf praskol. Sa čudujem, že to vôbec prežil. Dneska si měl štěstí. Příště to bude jinak. Bolí ho zuby? Ten prst boží je v prdeli, Oto. Promiň, musel stát celý mění. O, má paní. No, já se zachoval myslím, správně. že tady jsme hotoví. Máme, pro co jsme přišli. Pozbírejte raněný, všechno, co má cenu a připravte se k odjezdu. Jen Čili jeďte. zbraně. Já se tady ještě porozhlídnu. Jasně, Jindro. Drž se. To bych tady mohl najít tak cenného. Tak. Ale rozlížet se budu jindy. Každopádně já to tady ukončím. Jak pro YouTube, tak pro stream. Dobili jsme Nebákov, Malešov. Se v tom ztrácím. Máme dobito.
Akorát se sejdem na soud dolů. Můžeme si prohlídnout Malešov, na co jsem předtím neměl čas. Ale tady to určitě ukončuju, takže díky, že jste se dívali jak na streamu, tak na YouTube. Nezapomeňte dát odběr, přijít na Kik. Streamu skoro každý den. A děkuju teda všem, že jste se dívali. Čau.